u dalšího videa a dneska to bude Radley Gladiators. Gladiator, to nemají. Takže jdeme na to. Tady si vyberu nějakýho týpka. Fialovýho. Bude mít vlastně jak šašula. Vousy takovýhle. Takže tady dáme Strength, Vitality. Počkej na tolik. Takhle. Tak, a jdem na to. Počkejte, než si koupíme něco tady. Tady nějaký ty boty. Tady to. Tady to. Tady to. Tady to. Tady to. Tak. A jdem do arény. Takže já to takhle natáčím. Budu natáčet víc toho, ale nemyslíte tu hru, protože se ta hra je tak blbá, že se neukládá. Takže nevím, jestli jako budu hrát. Nebo kdybych zjistil, že jestli se to ukládá, tak bych to hrál častěji na více dílů, ale tak zatím nevím, jak to dělám, takže zatím nechám takhle tohle video. A bude asi jenom jedno z téhletý hry. Ale kdybych se dostal nějak jako třeba daleko, kdybych si to někdy zahrál, tak bych to hned nějak jako natočil, kam jsem se dostal nebo něco. Teď už je battle, šampion. A to je jednička, takže si můžete od něj, když ho porazíte toho bossa, tak si od něj můžete vzít tu zbraň. Takže proto jsem si žádnou totiž nekoupil. A ještě možná natáčím jako nějaký let's play, jak přes natáčím a jak se to spojuje a všechno. Takže bossa máme, zbraň si vezmu. Tak, víte, že tu zbraň mám. Teď se koupíme něco lepšího na sebe, boty a potom máme. Aha, ještě nemůžem, tak ještě si nic kupovat nebudem. Tak, máme s tím skoro všechno nejlepší. Ještě nemáme ten, nevím, třeba tričko, tomu budu říkat. Takže takhle. Já nevím, jestli to mám teda natočit, když tak napište do komentáře, tak to natočím. Takže další jsem danej. Tak, už jsem level 4, to dá docela rychle. Stamina, arena, tak. Nějaký skokan. Ale blbý je, že tady se nedá koupit luk nebo prak. Takže to je blbý. Ono, to je docela dobrá hra. Na počítači je to i lepší, protože tam to jde. Ale jinak dobrý. To on mě dá. To ten svůj mě dá. Nechodí ke mně, on mi dá. Nechoď ke mně. On mě snad dá, jo. Tak to bude blbý. Děláme ještě jednu postavu teda. Jo, a když tady jednou chcípnete v čemkoliv, tak musíte oznovat. To je to nejblbější, co právě tady na to může být. Jdeme ještě jednou, takhle. 1, 2, 3, 4. Nevím, prostě. Počkám. Jdem do něj. Ani jsem si nic nekoupil do háje.
toho, jestli dám, tak to nevím. Co všechno vždycky kupuju hned, ten nejlepší, že jo. Jo, dobrý, jednal jsem ho. Teraz mám víc goldu, že si to možná koupím víc. Takhle. Takže botičky, no, než tady to. Tohle to. Nějakou tu helmičku. Nějaký ty boty. A to určitě nemám. No, tak. Tak a jdeme znova do něj. Tak pojď, jajle. On je taky fialový ten hajzl. Má stejnou čepičku. Ha. Tak ten dostal. Takže už jsme level 3. Moc rychle to teda nejde. Teď jdu na betla. Na šampiona. Nějaký oponent se jmenuje. Fakt dobrý jméno. Úplně big moc. Smoke everyday. On morduje takhle z dálky už, jo. Hajzl, co si to dovoluje. To bude moje zbraň. Nevím, co tady děláš stejně. Jestli ho nedám, tak na to končím. A čau. Beru zbraň. Všechno to dám do stringu. To je síla. Jestli někdo třeba neví. Nebo něco takového. Doha, kdo to je tady to. Co to samo skočilo? Jsem si nezmáš, kdo je. Jenom 7, jo. To je trapný, to jo. Dělej. Sejme ho, nedávej pořád bloky. Jo, komu 26. Vždycky jsem mu to všechno ubral skoro. A končíš. A srdce. A máš ho v hrášku. Tak kolik máme cash? 1800. Tak to už můžu nějaký nový boty. Jasný. Beru lepší, co je. Tak. Na to nemám. Taky dobrý. Tak na tenhle ten štít. Ono to je ten. Já na něj mám paráda. Tak. Tak pojď. Ne. Jo, dobrý. Dobře. Tohle snad sundám. Někdy tam jsou fakt těžký, někdy fakt lehký. Takže to je špatný, někdy je dobrý, že jo? Pro někoho. Takže dobrý. Teď je 11:14, takže 11:45. Co dobrý. Jsem se chvilkou vstával. Snad to natáčím, tyjo. Jo. Už natáčím skoro 10 minut. Takže boss. Šampion tu. Zase oponent. Zase všichni jmenují oponent, ne? Jsem ještě snad neviděl. Ale nebyl minule ten boss jiný. Nějaký těžký, to.
Kritik, dobře. Teď ještě jednou ten kritika a je po něm. Jo, a končíš. Takže která zbraň je lepší? Která tato zbraň je lepší? Haha. Mám lepší, nechci. Zůstanu u svý. Tak. To je zase něco, si můžeme koupit tady. 1800. Novou helmu, a to určitě mám, tak. To mám možná úplně dobrou helmu, tyjo. To je ta helma, Gladiator 2, když hraju na počítači. Takovým fakt mega shiny. Když je to od Aceru, ale prostě shit. Tak tady ta helma mohla být levelu. No tak tohle jiný, že? Na telefonu a jednička. No prostě, to je prostě jiný. Ale tak prostě to jednou nenatočit, jo. Dneska natočím takových videí, dneska ještě. Budu jich natáčet víc. Udělám další téma na něco. Dneska jsem mu ubral. A čau. Ne, to nedošáhne ten Magor. Tak čau. Já ti říkám, chcípni. A on nechce vůbec chcípnout. No, si myslím. Tak to bychom měli. Tak. Co v armoru? 1300. Tak to si zkoumat nebudu. Takže jste si všimli, tak pořád dávám to spodní. Že když dávám třeba nahoře nebo dole, jako vyprostřed. Vždycky si dávám to spodní, ten nejlepší. A to nahoře dává jako nejvíc, ale pohodně se dává u toho bloky. To dole dává jako druhý nejvíc, ale aspoň dává víckrát, jako, že do něj. Kdybych jsem dal nahoře, tak dává bloky. Když dám dole, tak taky. To je šmejtele. Jo. Poslední rána spí jak v rána. Ne. Ty bloky já nenávidím. Pojď. Tak 2 rány a spí jak v ráně. No, ale ještě na rána. Spí jak v ráně. To si ze mě děláte prdel. To už hrát nebudu. Takže tady někam nahoru vám dávám takový okýnko, kde bylo minulý video a zatím u dalšího videa, takže čau.